Monster High. Stylový monstra žijou si z Vostra. Rochelle Goya. I když se stydí, jej styl zabíjí. Venus McFlytrap, Echo vedena. Je drásavě zelená. Čas neřeším, jsem Rebecca Steam. Zkoukni více monster zábavy na monsterhigh.cz. Připomeň si své oblíbené příšerky v Halloween stylu s novým dívkem. A s Frankie, Claudine, Draculaurou a Cleo budeš mít Halloween každý den.